Čau, já jsem Olchič a tohle je můj poslední den života. Nebo doufám, že ne, ale pojďme se na něco podívat. Teď chci, abys fakt dával pozor. Představ si, že tenhle provázek je tvůj život. Někdy ses narodil a pokud jsi muž, tak se průměrně dožiješ 75 let. V 6 letech jdeš do školy, kde poznáš třeba svoji první lásku. Ve 12 začneš hrát fotbal a dáš svůj první gól. V 15 přicházíš na střední školu a ve druháku poznáš svoji druhou lásku. V 18 zjistíš, že už nechceš lásku a začnou párty. A párty vystřídá práce. Mně je teď 24 let. Provázek ukazuje, že se dožiju 75. Nebo? Můj život skončí daleko dřív, protože nikdy nevíme, jak je ten provázek dlouhý. Víte, měl jsem kamaráda. Jmenoval se Dan a říkalo se mu Danko. Byl to neskutečně úžasný a neskutečně hodný člověk. Chtěli jsme natočit film a mega jsme se na to těšili. Ten film už nikdy nenatočíme. Při cestě z práce měl nehodu a už to nikdy nebude. Jak jsem ho znal, tak měl fakt spoustu snů a cílů, které si chtěl splnit. Ale už se nikdy nesplní. Ale ty si ty své sny a cíle splnit furt můžeš. A to je proč jsem teď takhle upřímný a proč točím tohle video. Potkávám totiž spoustu lidí, kteří se bojí něco udělat, protože by se jim třeba okolí smálo. Bojí se jít si za svými sny, protože se bojí neúspěchu. Bojí se vystoupit z řady, bojí se vystoupit ze svého komfortu. A já si říkám, proč? Vždyť tohle není videohra, kde máme neomezené životy. Máme jeden život, jen jeden pokus na to si vše splnit a na to si vše užít. Nikdo z nás bohužel neví, jak dlouho tu budem. Život je fakt krátký na to, aby svým snům nedal aspoň šanci. V tomto videu vám ukážu, jak by asi vypadal můj poslední den života. Zároveň děkuju všem, co mě podporujete na mé cestě, protože díky tomu si můžu plnit já ty své sny. Po roce jsem se opět rozhodl udělat limitovaný merch pro 300 z vás. Chtěl jsem, aby tento merch vám hned po ránu připomněl, že máte jeden život. Budu rád, když se tahle myšlenka naplní a tobě to pomůže. Takže pokud chceš, tak odkaz máš v popisku. Ale teď pojďme na mých posledních 24 hodin. Dobré ráno lidi, tohle je můj poslední den. A já tady mám zmrzlinku a posínám zmrzlinu. Hej, snídal jsi někdy zmrzlinu? Nejsem blázen. Já taky ne, snídal jsi někdy zmrzlinu? Oh. Je to můj poslední den sakra, takže bych si ho měl užít. Dej tady odběr, dej tady like, pokud se ti video bude líbit. A já si tady dojedu tu zmrzlinku. Bolí. Snídaně za náma a teď vzhůru za dobrodružství! Copak? Chtěla bys ven? Koryská, tak půjdem ven, co? Ano, až tady půjde majdo. Pojďka, skoma. Pojďka, majdo. Fajtika. Ne, to je největší frér na světě, řekni stojí já. John Cena. Taky děláš si huláka? Je to tvůj poslední den, co udělat to nějakou šílenost? Andělíčka udělám. Mně stačilo, jdeme na další zážitek, protože den rozhodně dneska nekončí, den teprve začíná. Jako chcete, jako? Proč? Je prý za mnou chodí mladí chlapy, říká, já jdu vla manželovi vašemu. Mámo, Prud. Já totiž zažívám dneska poslední den, tak se s toho loučím. Je to tak. Ne, mám tě moc rád, děkuji ti za všechno, toto je nejúžasnější osoba, já mám se dojatý. Moje životě. Co to děláš? Na to. Mám tě rád. Omlouvám se, jsem to víc neřekl, ale bylo to pro mě mega dojemný. Mamka mám strašně rád, je úžasná žena. Vy byste si měli svoji mamky taky vážit, řekněte jí, že jí máte rádi, obejměte jí. Třeba na vás není úplně nejhodnější, ale prostě jste jí děti a myslí to s váma dobře. Porodila vás, víte, jaká to byla bolest. Někdo už tu možnost nemá, rád by to udělal a tak. No. Teď si rozplnit svůj sen, který jsem chtěl vždycky udělat. Nikdy jsem neměl tu možnost, teď tu možnost mám. Tak pojďme na to.
Můj sen od mala je jet na koni a díky Ranči Nevada si to tady splním. Vy si můžete sem taky zajít, máte vyvolky dole a já jdu teda nahoru. Jo, takhle, ty barče. Má to docela sílu, jste mi vyzadla úplně. Zatáčí nějak? Vy odcházíte, jo? Paní mě tam prostě nechala samotnýho. Tak to je strašně zvláštní pocit. Já bych šel rychleji, tak mám nějak jako obsat dvého rytmu, akorát já ten rychlost vůbec necítím. Trochu riskuješ tady, já zase tak neovládám, jo. No skoro. Já už tam mám šílenou smaženici. Tak já jsem asi dobrý. Jo. Tak dík. Protože já jsem nevychytal ten rytmus, že? Takže on šel třeba doproti pohybu a vždycky bác, bác, bác a dostával jsem moc bídu, moc. Ranč Nevada, moc krát děkujeme a posouváme se dál, protože den ještě nekončí. Repiky, staré maťare, 28, pojďme se tady ukázat, co to auto. Tak jo, pojďte se mnou, jdem si to projet a užít. Co si dělat, Merkut Cars, moc krát děkuju, užil jsem si to šíleně, vy si můžete auto odpůjčit taky a když si objednáte auto ještě do Vánoc, tak vám k tomu dojde potom tričko s tím autem, které si objednáte a my jdeme na další věc, já se ještě docela klepu, ale těším se na tu další věc, tak pojďte se mnou. Rozhodl jsem se, že si tady nechám vytetovat tuhle myšlenku One Life, abych to měl furt tady před očima. Tohle je Denča, je to tatérka šikovná, tady máte její Instagram. Jdem na to? Asi na to jdem, no. Ej, nechápu, kdo si nechá potetovat celé třeba ruce a záda. To musí úplně trpět. Vypadá to mega dobře. A my se přesouváme zase dál. Nacházíme se v Uherském Hradišti na náměstí a já tady mám jedny ponožky a jedny tady schovám. Jak vyšlo tady tohle video, začíná hra. Takže lidi, tady tenhle stánek, tady to dávám, to tady za tou patkou, jo, jak to někdo vidí. Takže pokud si z Hradiště nebo z kamkoliv jinde, tak se můžeš stavit. A my jdeme, Vojta, mám strašný hlad, dáme jídlo. Totálně, pojďme na to. Tak jdeme na jídlo. Pizza v mém posledním dni rozhodně nemůže chybět. Napiš mi, co bys si dal ty jako své poslední jídlo. No, možná to není poslední jídlo, že jo, den ještě nekončí, naštěstí. Dám si ho tady na železniční mostě, je tady pěkný výhled. Tak, dobrou chuť. A pokud je tady někdo, kdo přemýšlí o tom, že už nechce na tomhle světě být, tak kámo, pizza je tady vždycky, pizza je kamarád. Yes.
Opět jsme v Uherském Hradišti a rozhodl jsem se, že chci udělat i dobrý skutek. Přece jenom prostě chci tady po sobě něco nechat, chci udělat i dobro. A říkal jsem si, že v dnešní době to máme všichni těžké, ale hodně těžké to mají i v nemocnicích, protože tam mají fakt napilno. Sladko si jim udělá radost, takže jim koupím dorta a půjdu jim ho tam dát. Takže jdeme do nemocnice, jim tam dát takový dáreček, ať mají příjemnější službu. Mamka dělala taky na covidovém oddělení a byla ráda, když tam někdo něco takového udělal, takže jsem se rozhodl, že taky podpořím. Maria, tak děkujeme, moc krát. Tak díky moc. Tak u vás jsme dobrý pacient, že jsme udělali dobrý skutek, že jsem si ten neužíval já. A není čas ztrácet čas, ten pomalu končí, takže jdeme na další věc. Život máme opravdu jenom jeden, takže vám může být úplně jedno, co si o vás domyslí, nebo že se někde ztrapníte, zakopnete, nebo že máte něco škaredého na sobě, nebo že jste špinavý. Prostě na to kašlete, fakt prostě lidem je to jedno. A já teď, když už budou Vánoce, vám přeju krásné Vánoce a pohodové Vánoce, tak vám zaspívám písničku, kterou jsem si přichystal. Štědrej večer nastal, štědrej večer nastal, koledy přichystal, koledy přichystal. Hezké Vánoce! Vám? Prosím. Tak já tam ještě pošlu jednu teda, když se to tak líbí. Fakt? Jo. Dobře. Půjdeme spolu do Betléma. Jo, to je dobré. Já tě budu kolíbat, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Krásné Vánoce. Taky. Tak jo lidi, tak tohle byly koledy pro Ani Olchyče. Vidíte, nemusíte se ničeho bát, prostě paní přišla, byla úplně úžasná. A prostě o tom to je, že prostě každému je to úplně jedno. A lidi furt, co si o mě kdo bude myslet, co si bude o mě kdo myslet. Každému je to úplně jedno, každý má jenom svůj život, jeden, tak na to kašlete. A teď, abych vám to ukázal, že na to zase opět kašlu, že mi je to jedno, tak pojďte se mnou. No zdarko tě, jak je? Půjdeme do mojí nejoblíbenější restaurace La Brusla v Uherském Hradišti. Jdu tam jako princezna, že jo? Jablka v kurkumě, šafránový olej a dýnová semínka. Tak jenom tady jste styl. Čekaj, ty vlasy mi to leze. To luxus. Takže pokud jste v Hradišti, La Brusla, doporučuju. Mám tady očko. Musíš to poválet. Koryškám. Vidíte to? Když jsme u té myšlenky jednoho života, buď to. Tak jo lidi, musím vám oznámit, že bohužel s Olchyčem končím, jakožto kameraman. A naše cesty se rozpojují, takže za kamerou už bude někdo jiný od nového roku. Vojta si chce zkusit něco jiného, už ho nebaví takhle jít v paruce někde, třeba na večeři. Já to naprosto chápu, respektuju. Jenom přejem Vojto, hodně štěstí. Moc krát tě koukám. Díky. Mám tě mega rád. Já to taky. Je to prostě můj nejlepší kámoš, prostě už od malička prostě a je to těžký, ale prostě mi to zvládnem. A třeba se ještě někdy ve videu uvidím. Jo. Yes. Je to prostě poslední večere. A tohle je úplný střelec. To je úplně boží čokoláda. To je fakt úžasný. A toto jsou úplně takové vyšší, takové kyselkové, úplně v kombinaci. Brrr. Tohle jsem ještě neměl? No kamaráde, dobrou chuť. To jsem nečekal, je to fakt úžasné. Já jsem šíleně přejezený. Moje to děkuji za všechno. A jdeme dál. Co tímhle videem vlastně chci říct? Chci říct to, že máš fakt jenom jeden život a není to jenom takové klišé, ale chci, abys to fakt věděl a uvědomoval si to a podle toho jednal. Kašli na ostatní, nebo nekašli na ně, ale prostě to, že si o tobě někdo myslí, že jsi blb, tak prostě to by to může být jedno. Makej si za svým, stůj si za svým, jdi si za svým, máš na to kámo, budu rád, když ti tohle video pomůže aspoň nějak tě nasměřovat na tvojí cestě a ten život si užij, protože co? Protože to je prdel! Je to tak? Takže vidíme se příště. Já nevím jak ty, ale já prostě na konci života se chci ohlédnout, dát ruku na srdce, že jsem zkusil všechno, co jsem chtěl. Že jsem si splnil sny a že jsem měl úžasný život. Nechci litovat toho, že jsem něco neskusil. Jsem snílek a jsem za to rád. Plň si taky sny. Máš jenom jeden život. Tak ho nepromarni.